Čau všichni, zdraví Onder a vítám vás u dalšího tipu a triku z Rustu. Konkrétně teda budem stavět bázy na pěstování. Ideální místo na pěstování je, jak už jistě víte, nebo nevíte, tak je řeka. Proč řeka? Protože je tady dobrá teplota, je tady dostatek vody a tím pádem je to ideální místo. Za námi tu letí helina, tak doufám, že mě nesestřelí. Že to by asi nebylo úplně vtipný, možná pro vás, jo, pro mě ne. Každopádně jsem klasicky na Zmrt serveru, na Vanille, Trio, EU, Mantly, takže můžete dorazit, přijít, si zahrát tady, případně se podívat real life, alias Rust life, na bazi, kterou tady postavím. A jsem teda konkrétně tady na E3, E2, koukám tady na velký oil rig, takže bude to krásná báze. Tak, všechno, co budu potřebovat, mám doufám u sebe. Vleze se mi tam tady skřínka, vleze se mi tam barel na vodu, vleze se mi tam komposter, vleze se mi tam cupboard, budu tam mít 8 dveří, spacák, ohnišťátko a samozřejmě hromadu elektriky. Každopádně to si ukážem až v dalším videu, to znamená v tom prvním budeme stavit bázy a ukážu vám, jak to udělat co nejefektivněji. Stavění v řece je docela náročné v tom duchu, že musíte to dostat dostatečně vysoko nad hladinu, aby tam šly placenout plantry. Jo, tady tyhle ty věci. Já vám tady ukážu ještě takovou jako vychytávku. Takhle právě můžu plnit ten barel, což je strašně super. A vzhledem k tomu, že chci mít možnost plnit ten barel, tak si musím tady udělat místo, kde toho budu schopen, takže první co je, tak si vyřeším tady toto. Tak, já doufám, že mi to bude sedět. Tak, takže tohle je můj nějaký první začátek. A klasicky zkusím, vypadá to, že to vyjde, že všude půjde placenout. Tak ještě tohle. A první věc teda, co udělám, tak si placenu tady cupboardu. Tam samozřejmě se budou zbraň, že jo, protože bez zbraně by to nešlo. A cupboardu placenu tímto způsobem. Potom později vám ukážu proč. Tak. A když už to mám placenuté, tak to zničím a musím vyzkoušet, že když tady zajdu, takže dokážu naplnit barel. Protože jedna z důležitých věcí je mít možnost plnit barel v této bázi, ať se to nezdá, je to fakt hodně důležité. Tak. Já sem se vysvětlíme proč. A protože z každé báze doporučuji mít dva východy, tak i tady budou dva východy, když by někdo otravoval náhodou, dá tu nějaká sketa. Pak. Takže takhle. To by bylo. Jediné, co jsem si nepřipravil a nevzal, tak jsou kodloky. Jsem úplně retardovaný. Tak doufám, že nikdo nepřiběhne a nerozjebe mi tuhle bázi. A pokud jo, no, tak to budeme se postavit někde jinde. Takže železo jsem si fakt sebou nebral, tyjo. A já jsem věděl, že jsem na něco zapomněl. Věděl jsem to, bylo to jasný. A už vím, na co jsem zapomněl. Tak. Takže. Já si udělám asi tím pádem aspoň základní loky. Budu to hrát prostě jako solář, že jo, takže proč ne. Tak. Musíte se ujistit taky, že tu dva nejde projít, nejde. A málo kdo bude pod hladinou hledat, jestli se tam projít opravdu dá nebo nedá, takže. Tak. Tak.
rychlovka, vidíte, že to není žádná těžká báze. Zvenku to vypadá, jako byste měli všude honeycomby, což je docela v pohodě, protože díky toho se z vaší báze stává taková jako trošku zabezpečenější báze a budou si lidi myslet, že to není třeba úplně farma, že to máte jako postavené nějak složitě třeba a nemusí to úplně raidnout. Tak. Vidíte, že jsem šutru použil docela dost z toho úvodu, tuším, že jsem měl raz, dva, tři, no asi 7 tisíc, 7,5 tisíce šutru minimálně. Takže aktuálně tady hodím aspoň ty výstupní dveře. Tak a dám tam teda loky. Tak, tak. Teďka, proč jsem to nechal takhle otevřené, proč mám ty dveře naproti sobě, mohl jsem je dát teoreticky tady, každopádně když je otevřu, tak tady tudma bude logicky vidět sem, že jo, na kabordu. Takže tady musím dát 100% nějaké dveře, že jo. A tady ovšem už dávám ty dveře jakoby opačným způsobem, to znamená tu hardside ven, protože když se mi někdo dostane dovnitř přes dveře, tak ať se mi nedostane jednoduchým vykopáním k těm jednotlivým dveřím. Co ještě potřebuju, tak samozřejmě, ať člověk nevidí, že tady mám nějaké otevřené části. Jo? A ty otevřené části nepůjdou vidět tady, v této sekci. A otevřené budou, protože jsou vývojáři čuráci a protože neumí udělat věci pořádně. A takže bohužel tady tenhle ten locker a kompostér prostě musím placeovat dřív, než placenu zeď. Což mi trošku jako sere, ale bohužel to tak je. A bohužel tam pak nejdou dát ty dveře. Jo? Vidíte, že jsem to plesnu, co nedal, co to šlo. Hej, tam jdou dát dveře? To se mi povedlo snad poprvé, ty vole. Dobrý, no. Tak tím pádem locker můžu dát i někam jinam než sem. A každopádně, druhá věc, co nepůjde vidět, nebo neměla by jít vidět, tak je kompostér, ať každému hnedka nedojde, že jde o kompostovací bázi, že jo? Tak. Tady už ale dveře opravdu dát nejdou. Jo? Jo? Sledujte, jo? Takže nekecám vždycky. Tak. A kam mi ale uvidí? Jo? Logicky, když se někdo bude koukat, tak mi uvidí tamhle na kabord, takže tady jednoznačně musím dát, že jo, opočnou stěnu, dveře. Ale už mi neuvidí sem, tady doprava, že jo. Takže tam bych mohl mít teoreticky něco důležitého, něco, co prostě, no prostě je to důležité, je to barel, že jo. Když pěstujete kytičky, tak ho nemůžete dát takhle, protože pak tam nepostavíte zase tu stěnu, že jo, protože vývojáři jsou retardi. Takže to musíte postavit takto, pěkně zarovnaně. Co nejdál. A časem si vysvětlíme, proč v tom dalším videu. Je takhle, mám tady barel, super. Tady jdou dveře dát taky, 100%. Jo, vidíte, easy peasy. A zároveň potřebuji od někud, že jo, vycházet. Buď si můžete dát spacák tady, do dveří. Jo, to znamená, takhle si ho tady placenete. Ale riskujete, že když vám někdo půjde z této strany, takže vám ten spacák rozbije, nebo že se vám tam může dostat. Takže spíše navrhuju, nebo snažím se to dělat tak, ať když už se teda spawnu, tak ať jsem relativně v bezpečí, což tady nebudu. A měl jsem teda trošku jinak, ale nevadí. Mohl jsem si to dát sem, ten spacák, teoreticky, takže když to budete dělat, tak si dejte spacák spíš sem. A tady můžete dát ten barel. No, každopádně, když jsem to takhle trošku zmrvil, tak si sem teďka placenu spacáček. Je to nejdřív zveřma, když se mi to náhodou nepodaří. A ke spacáku dávám, buď to tady kaldron, a vidíte, že to je na něho dost místa. Jednak proto, abych si tam mohl dát nějaké ty
tulky, jako kladívko, že jo, plánek a house tool na vodu, to znamená hadici. A pak se dá dát ohýnek ještě tady, jo, to znamená, máte tu dvě takové úložné prostory, jako ne úplně velké, a do kterých můžete dávat běžné věci, samozřejmě je tu cupboard, do kterého můžete dát to, co je potřeba. A samozřejmě vaše pěstitelské užitečné věci, ať už tady z kompostéru, nebo z čehokoliv jiného. Takže, buď to tady dáme ohniště, ale já u cupboardu většinou se snažím mít částečně elektriku, protože tady v této bázi budu potřebovat docela dost elektriky, tak vám doporučuji na to nezapomenout a nechat si tu nějaký prostor, protože potřebujete někam uložit dvě malé baterky nebo tři. Jo, ty baterky malé dávám proto, protože nejiskří, to znamená, není to tak nápadné pro okolí, že tam nějaká jakoby elektrika je, a buď si je nabijím něčím, jako je solární panel, a nebo si občas tady přitáhnu nějakou elektriku ještě od někud jinot skrz třeba řeku, ať to nejde úplně poznat, že tu elektrika je. Samozřejmě můžete si tu dát velkou baterku, třeba místo spacáku, tak jak jsem říkal, dáte si tady spacák do této prostoru a tady dáte třeba velkou baterku, taky to jde, jo, ale záleží, jestli chcete turety, kolem toho zase turety už říkají lidem, že už je to pokročilá báze, že už tam můžou něco najít, takže zase záleží na vás, jak moc chcete být nápadní nebo nenápadní a podle toho se rozhodnout. Já to každopádně udělám tak, jak jsem zvyklý, takže tady pěkně. A to jsem posral. No nevadí. A že to potom zničím, až budu mít na to chvilku času. Tak. Vycraftím novej. Craftím dva. A baterky se dají dát i tady pod tenhle ten barel. Takže čím dál ho dáte, tím více vám tady vyleze baterek. To znamená, já si tady dám teďka dva ohýnky a baterky si pokusím naskladat sem, ať tu mám čtyři. Tím pádem budu mít jednu na osvětlení, a dvě na zavlažování, dvě jsou bohužel minimum. A třetí bude záložní, případně ji můžu použít na nějakou alternativu pasti, dejme tomu. A tak. Co mi tu chybí, a ještě jsem to neplacenul, brzo to placenul, jenom co tady placenul ten cauldron. Tak. A až se mi vycraftím, tak je lednička. A nevím proč, ale ledničku jsem vyhodil, asi. Jo. Lednička a samozřejmě pěstitelské truhlíky, že jo? Že bez truhlíku by to nešlo. Tak. Takže, lednici umístím tady. Lednice je super, hlavně z toho důvodu, že vám dává prostor, je to další skladiště na věci, bohužel nevlezou se tu dvě ani nijak, zkoušel jsem to jako xkrát, možná malý ohniček by se ještě k té ledničce jako vlezl. Každopádně já se snažím tu ledničku mít prostě blízko, ať se mi do ní dobře leze. Tak. Kousek dál musím dát. Tak. Takže to OK. A vidíte, že máte jednu celou velkou možnost, velkou část na to, abyste tam dávali věci a vaše pěstitelské blbiny. Tak, cauldron už by měl být vycraftěný. Takže ho placenu. Tak. Udělám si tu nějaké základní světlo. Ať všechno vidíme. Tak, a jelikož tady mám vchod a východ, respektive východy nebo vchody, tak teďka můžu začít placovat ty moje truhlíky. Jeden velký a devět malých. Je to z toho důvodu, že na začátku potřebujete mít co nejvíce sazenic. Ty sazenice vkládáte na levou a pravou stranu, to znamená necháváte uprostřed jedno místo, a to z toho důvodu, aby se vám nekřížily. To si popíšeme ještě potom u křížení. Ten velký truhlík je potom už na to samotné křížení a v tom velkém se to dělá nejjednodušším způsobem, proto teda 9
malých a jeden velký. A přitom vám doporučuji mít ten velký někde v téhle pozici. Ideálně. Doufám, že já nebudu se zničit. Zavřete se těma, nedělejte to ze železa, ideálně tu podlahu. Ať se můžete řídit pomocí těch čar, které tam jsou. Tak, druhý číslo jedna umístěn. A schválně to dávám takhle na štort, protože když uprostřed nebudete mít ten tu sazenici, tak tam budete moct jednoduše procházet a otvírat dveře. Xkrát se mi stalo, že jsem sklidil věc, kterou jsem sklidit nechtěl, jenom protože jsem to měl postavené naopak, to znamená poučil jsem se a odteď budu stavět už truhlíky jedině tím směrem, kde mám jednotlivé východy, jednotlivé vchody. Tak. Takže tak. Začneme se blíž tady. Víte, že stačí chodit, je to rychlovka. Snažím se to cpat hodně k sobě. Tak. A máme hotovo základní setup na pěstování. Mám tady krásně udělané teda ještě jedny dveře. Tak. Vidíte, že tady můžu teda si nalívat do kanistru vodu, což je hodně důležité. A teď už se můžu zabývat dalším vybavením, jako je elektřina. Případně voda. Vidíte, že jde vyskočit velice jednoduše. Pozor na to ještě. Tady v této části. Tady v této části, v té řece, občas bývají kameny. Dejte si na to bacha a nestavte tam, kde je kámen, protože pak se vám tam může bugovat, nebo vy se tam můžete bugnout úplně zbytečně. A nemusí se vám povést dostat se jakoby do té báze, nebo se vám nemusí dařit nalívat ty kanistry. Těch kanistrů si pořiďte ideálně 6, ať máte celý stack, nebo stačí jeden, když se vám chce chodit pořád jakoby do vody a zpátky. A proč jsme si nalili ten kanister, to už si řekneme v příštím díle, v příštím videu, kde už se budu zabývat teda zapojením vody a následně zapojením elektřiny. Takže máte se na co těšit, já doufám, že úvodní setup a úvodní báze na pěstování se vám líbí, je promyšlená do sebe menších detailů a až na některé moje malé omily při stavění. Tak, já myslím, že všechno dobrý. Pokud chcete větší, tak samozřejmě můžete si udělat větší, ale myslím si, že 2x2 v tomhletom prostoru docela stačí a vystačí vám jakoby na běžný tým třeba více než 6 lidí, už bych asi stavil větší tu bázi, případně ji spojil ještě s nějakou svoji. A hlavně počítejte s tím, že tohle je pouze pěstitelská báze, která je třeba oddělena od té vaší, kam občas prostě se spawnete, uděláte, co je potřeba a zase jdete hrát něco normálního. Jo, protože ono, genetika a pěstování není úplně zábavné a nedoporučuju to mít úplně u báze, protože vás to tam nutí potom být jako docela dlouho, takže to mějte spíš odděleně. A občas si tady prostě zaleďte jenom pro plody vaší práce, případně pro nasázení se tady prostě spawněte. A když to dáte někam k Ulrigu, tak stejně kolem poletíte, takže je dobré to mít tady. Další důležitá věc, nechtějte opravdu po mně, ať vám ukazuju úplně kompletně, jak funguje voda a tak dále, protože je to zbytečně komplikované a navíc všechny ty catchery fungují strašně ledabile. To samé při pěstování musíte udržovat určitou hladinu, takže opravdu doporučuji mít ty kanistry, naplnit si to tak, jak potřebujete a opravdu nespoléhat na to, že ty catchery vám jakoby dodají příliš vody. Jo? Takže opravdu mít nějaký dobrý zdroj vody, to znamená řeku, nebo nějakou jinou alternativu, třeba jezero nebo cokoliv, tak je fakt fajn. I na mapě se najdou ty vodní díla, nevím tak, jak se to jmenuje, ale dá se tam načerpat voda. Případně v outpostu se dá načerpat voda. Takže je dobré opravdu mít to nějak poblíž, ale myslím si, že ideálně je mít prostě to postavené fakt přímo v řece.
a nebo v nějakém, jak jsem říkal, jiném vodním zdroji. Že ty kečery, to je strašný a doufám, že to pečnou, protože opravdu nedávají tolik vody, jak bychom si asi všichni představovali. Tak, to by bylo teda z dnešního videjka všechno. A vyšlo to na 20 minut, což je fajn, takže doufám, že příští videjko bude maximálně stejně tak dlouhé a nebude pro vás nezábavné. Takže díky případně za komentáře, za vaše poznatky o genetice, o pěstování v komentářích, případně dotazy, na které vám rád odpovím v těch komentářích na YouTube. Tak jo, za mě všechno a můžete se těšit na další díl. Zatím čau čau, zdraví Onder. A nezapomeňte přijít na zmrdy. Jo, pořád tady jsme. Sloty jsme navýšili na 100, už to tolik nelaguje. A respektive, když je tady do 50 lidí, tak to nelaguje vůbec a příští měsíc se hodláme asi stěhovat, pokud to všechno vyjde a pokud se nám podaří vybrat dostatečný počet donatů. Tak, a to je úplně všechno. Mějte se. A protože vím, že jsi můj odběratel, počkat, ty nejsi můj odběratel? Jak nejsi můj odběratel? No tak klikni na ten ksicht uprostřed přece. To není tak těžký. Jenom prostě přijedeš na to a klikneš. No tak udělej to. A ty dvě videjka okolo. No, to jsou nějaké další důležité věci, že jo? Tak se na to koukni.